Dlouhodobým cílem SK Líšeň je dostavba tribuny a zázemí pro naše hráče a právě tito pánové tomu velmi pomohli, že v nejbližších dnech bude dostavba tribuny zahájena. Takže krásné odpoledne vám všem. Já doufám, že ten zápas dneska dotáhnete do konce, protože někdy bych to neměl rád, ale ne až tak moc. To je za prvé, za druhé, vám chci popřát hodně úspěchů tady s tímhle člověkem. Protože on od té doby, co jsme si před 4 lety potýkali, tak je tak neoblomnej, že mi lítá každý týden do kanceláře a nakonec se mu podařilo nemožné, že ty peníze ze mě dostal. Osmé je to. Takže já doufám, že tady uděláme tribunu takovou, aby příště, až budete hrát český pohár, tak abychom zase museli přistavovat sedadla a mohli se podívat, jak uděláte některý z extraligových týmů. Ať se vám daří a hodně úspěchů, pěkný den. Dobrý den vám všem. Já myslím, že musím poděkovat všem těm, kteří se tady okolo líšeňského fotbalu vyskytují, panu Hladišovi. Já si vzpomínám, já jsem na toto hřiště před lety vodil svého syna panu Hubcovi, aby ho naučil kopat. Vzpomínám si, jak tady byla škvára, jak tady nebyla tribuna a velmi rád pomůžu vždy tomu, aby se toto hřiště a celý SK Líšeň rozvíjelo, protože za to, co dělá pro líšeňský fotbal a pro líšeňské děti zejména, si to určitě zaslouží. Takže ať se vede líšeňskému fotbalu, ať se vede SK Líšeň a myslím si, že na naši podporu i v budoucnu se můžete spolehnout. Já bych chtěl říct jenom jedno, my jsme se připojili ke státu, respektive ministerstvu školství, městu Brnu, které dá 8 milionů na dostavbu tribunu a Líšeň přidala dalších 400 tisíc, takže doufám, že to zase bude fungovat. Opravdu je to v takovém stádiu, že peníze jsou slíbený, nejsou na kontě, ale slíbený, je to 16 milionů 400 tisíc, věř, že je hotové, takže jak mě se to schválí, definitivně to část, mě začít stavět. 7. října, jo? To znamená, obavu ho měli do příštího poletí mít tady krásnou tribunu a zázemí. Ještě jednou děkuju a hlavně věřím tomu, že pánové jako mají teďka, použijou i dál, aby bylo všechno tady do hřiště, aby to všechno fungovalo.